viděli tady toho. Vidíte chrám, jako druhý chrám. Tam to je ten nejznámější model, takže oni ví přesně, jak vypadal. Je na něj spousta je vlastně nákresů, takže ví, kde byl, jak vypadal. Je to, vidíte přesně tu bránu, která je rozděná. V podstatě tam, jak je vlastně ta smutní brána, která byla vlastně do toho chrámu, tak teďka tam je ta mešita Aksa a tam je ten chrám a tam je skalní dom. A vlastně oni to ještě trošku rozšířili a zabrali